Co se vás ale týká, určitě přímo, tak je, když letadlo nekomunikuje. Uh -huh. Stala se taková situace přímo tobě a došlo to až někdy k tomu, že se třeba povolali stíhačky uh -huh. a museli vlastně to letadlo zkontrolovat? Uh -huh. Když se zamyslím konkrétně mě, že by jako nějaká že se člověk nemůže dovolat letadlu třeba po dobu jedné minuty, protože ten člověk neposlouchá, něčemu se tam věnuje jinému. Mluvím třeba zejména o jako menších letadlech, ne hmm. úplně o těch velkých dopravních, ale že prostě někoho voláte jednou, po druhý, po třetí, neodpovídá. Po ho zavoláte, on se ozve, v pohodě, to je. A po jaký době už to začne být jako problém? Jakou časovou? Tak není to úplně, to nemáme to úplně vyčíslený, ale kdybych, kdybych měl letadlo v řízeném prostoru, kde to letadlo musí komunikovat, podlíha mýmu nebo našemu vlastně řízení, našim pokynům, pokavať bych dvě, tři minuty, a nemohl se ho dovolat, tak bych asi postupoval tak, že za abych vydal, tak máme takové červené desky, kde máme veškerý nouzový dekradační situace, kde je přesně popsaný vždycky jako krok po kroku, jak postupovat. Přešel bych to tak, že bych zavolal si vedoucí osminy, který sedí za mnou, nahlásil mu vlastně o co se jedná. Postupem tak, že voláme telefonicky na ty sousední sektory, jestli náhodou se třeba nepřeladil na další sektor nebo není na tom minulém, což se občas stává, kde vlastně on, nevím, jestli víte, jak to vypadá, ale oni piloti mají mezi sebou vlastně vždycky na dvě frekvence nastavené a mají takový switch, že přepínají z jedné na druhou. Vždycky připraví tu další no. jenom switchnou, takže když prostě omylem switchné, tak může být na tý minulý nebo na té hmm. budoucí. Čili tam zavolám, oni ho zkusí vyvolat, nedovolají se, pak se vyvolává na nouzový frekvenci, což je frekvence, která, která je učená pro nějakou nouzovou komunikaci kterou vlastně všechny stanoviště by měly mít na příposlechu, že kdyby tam někdo volal něco potřeboval, tak aby byli schopni zareagovat. Zároveň ty piloti by to měli taky monitorovat, takže je možné tam ho vyvolat. Pokud ani to nepomůže, tak by se volalo na vojáky a na nich pak je rozhodnutí, jestli teda hotovo startovat, nestartovat. To je teda na nich, oni rozhodnou? To je jejich rozhodnutí. No. A měli jste to nejz... situaci, teda, že ne jednou... ty, ale třeba někdo z Obč Občas se to stává, bych třeba jednou za rok, že skutečně ta autobus vystartuje, buď ho třeba dohoní, nebo ten dotyčný let už opuští náš prostor, tak už se zase otočí a letí zpátky. A, a předává se ta informace pak dál? No samozřejmě. K jinému státu? Kam samozřejmě, to určitě, to je dobrá poznámka. Tak my monitorujeme, kam letí a máme asi nějaký předpoklad, kam to letadlo letí dál, takže tu informaci předáváme, že je tady ten nekomunikující stroj. A většinou je to nějaká hmm. jako chyba pilota, nebo v těch teda, případech, co ty… Většinou je to chyba pilota, to jsi... nebo chyba techniky. jako Ta chyba je na straně toho letadla, dejme tomu. Hmm. Jako, nestává se úplně, že by nám vypadly komunikační systémy. Samozřejmě, taková situace taky je popsaná, když by prostě jsme… Nebyli schopni žádnýma těma pilotama komunikovat, ale to nepamatuju, že by se stalo někdy. Já když jsem viděl nějaký filmy nebo dokumenty o 11. září, mm -hmm. kdy probíhal ten únos letadla, tak tam byly ty záběry z té řídící věže, kde oni poprvé, když se to jako dozvěděli, že to letadlo mm -hmm. nekomunikovalo, pak jako, že tam je nějaký vlastně ten teroristický mm -hmm. útok, tak všichni se tam tali, je to simulace nebo je to reál. Mm -hmm. Takže z toho jsem pochopil, že takové mm -hmm. situace se nacvičují. Nacvičujete e... i vy, že prostě někdy. Testujete nebo zkoušíte jakouhle situaci, že by někdo ne, unesl? Nevím, no, ne. Když odpovím na rovinu, tak pocit, ne. Vy jako tomu jako nevěřili, jako že ne. to je jako reál. – Takhle, na letišky konkrétně se dělají občas různé cvičení, jak hasičů, tak, tak se dělá cvičení evakuace letadla nebo bomba nebo takhle, ale je to samozřejmě dopředu všechny dotčený to ví. Jo. Není to, že my bychom si mysleli, jakožto řídící, hmm. že. Tam skutečně Že jako, jako zkoušej... jako je bomba terodisky a pak haha, to byla simulace bylo to cvičení, to, to se nestává. Hmm. Ale jste vlastně připravení hmm. na to, jak reagovat, kdyby se to… Vlastně čer červený vyskalo. desky. Jo, tam je všechno. Červený desky, tam mě... se najde všechno. Plan B. Ne?